Jak na virtuální školení? Online videotechnologie od webinářů, mikroučení, webcastů až po kurzy ve virtuální realitě. Jose Kadlec, předmluva Diana Rádl-Rocherová Deloitte. Knihu vám přináší Recruitment Academy a to zdarma na podporu české ekonomiky. co o knize říkají ostatní autority. Kdo rychle dává, dvakrát dává. Jose, se kterým spolupracuji již delší dobu, vytvořil tuto výbornou kuchařku jak na virtuální školení v rekordně krátké době, ale za to je plná skvělých typů a referencí na více než 100 nástrojů a služeb. Pokud to s online školeními my myslíte vážně, tak je tato publikace naprostou nezbytností. Jan Milfajt, globální strateg, ex-prezident Microsoft Europe, chairman advisory boardu Recruitment Academy a autor bestselleru Pozitivní lídr. Ve chvíli, kdy dorazila karanténa, musela jsem doslova přes víkend přepnout svůj offline business kompletně do onlineového. Nejnáročnější a nejrizikovější byl výběr toho správného nástroje. Mít v těch dnech Josefův návod ušetřila bych si hodně času. Eliška Vyhnánková, autorka bestselleru Jak na sítě. Postavit se před kameru a promluvat k zákazníkům nebo kolegům ve firmě na dálku je pro mnohé z nás velký nezvyk. Jose Kadlec přináší praktický průvodce pro zvolení toho správného přístupu a vybavení, aby váš webinář pro zákazníky, interní trénink pro nové zaměstnance nebo celofiremní setkání proběhly bez problémů i z pohodlí našich domovů. To je neocenitelné v době karantény spojené s šířením viru COVID-19, ale prospěšné je i pro novou digitální realitu přicházející po ní. Doporučuji. Vít Horký, zakladatel Brand Embassy, startup investor a autor knihy Customer Service in the Transhuman Age. Kniha, jak na virtuální školení, je přesně to, co nyní potřebujeme. Je nesmírně důležité znát nástroje, které mohou firmy využívat ke komunikaci se svými zaměstnanci, učitelé pro výuku svých žáků, lektoři pro online vzdělávání a odborníci k pořádání webinářů nebo skutečně jen vědět, jak udělat online meeting, který bude fungovat i pro větší množství účastníků, včetně informací o ceně, efektivnosti nebo možných úskalích. Díky Jose, tvůj manuál určitě využijeme. Petra Kubínová, Learning a Development Manager, Four Seasons Hotels and Resorts. Pokud plánujete online zkoušku nebo školení, živé vysílání pro zaměstnance nebo virtuální konferenci, kniha Jak na virtuální školení je skvělým pomocníkem. Žádná vata nebo obecné poučky, ale naprosto konkrétní užitečný obsah. Jose Kadlec má s online školeními bohaté zkušenosti a proto vám doporučuji i správný software, vybavení, rady pro marketing a mnoho dalšího. Rozhodně doporučuji. Matěj Matolín, HR blogger a spolumoderátor podcastu Nelidské zdroje. Kniha, kterou si letos musíte přečíst. Jedním slovem, nabitý průvodce světem technologií v online vzdělávání postihuje klíčové oblasti digitálního vzdělávání a přináší celé spektrum informací a dovedností řešících Q&A, jak profesionálně komunikovat a co nejefektivněji pokrýt poptávanou vzdělávací potřebu a cíle. Olga Běhonková, Filozofická fakulta Univerzity Karlovy a redakční rada e-časopisu Firevní vzdělávání. Vzhledem k dynamickému rozvoji celé společnosti se zdá, že klíčové kompetence v oblasti rozvoje budou postavené na naší zvídavosti, adaptabilitě a schopnosti rychle se učit. Technologie v tom hrají zásadní roli a pokud budeme chtít vytvářet hodnoty, sdílet znalosti a zkušenosti, bude nevyhnutelné, abychom k tomu technologie rozumně využívali. V této knize Josef shrnuje nástroje a přístupy, které nás připraví na vzdělávání a rozvoj pomocí technologií. Po přečtení budete mít lepší představu, jak předávat váš unikátní obsah virtuální online formou, jak díky tomu zasáhnout větší publikum a tím vzdělávat celou společnost. Milan Novák, CEO Goodcall. Z mého dlouhodobého působení v televizi mohu říct, že videotechnologie hrají v dnešním světě komunikace a vzdělávání zásadní roli u všech věkových skupin. Josefova kniha jak na virtuální školení přináší konkrétní nástroje, kterými si každý může takovou televizi vytvořit i z domova nebo kanceláře a učit a ovlivňovat tak tisíce lidí. Sonja Porubková, moderátorka CNN Prima News jak na virtuální školení. Kompletní průvodce videotechnologiemi v online vzdělávání od online coachingu, webinářů, mikroučení, webcastů až po kurzy ve virtuální a rozšířené realitě. Jose Kadlec www.josekadlec.com Tato kniha vznikla na podporu českých společností, podnikatelů, živnostníků, zaměstnanců a dalších lidí postižených ekonomickou krizí způsobenou pandemí koronaviru. Předmluva Diana Rádl-Rocherová, managing partner Deloitte, členka advisory boardu Recruitment Academy. Manuál nejenom pro biznis. Všude slýcháváme, že doba se mění ze dne na den a že ten, kdo bude ignorovat digitalizaci, jakoby nebyl. Někdy mám pocit, že za těmito výroky je bohužel i určitý náznak hysterie. Přitom se jedná o přirozený proces změny, ano, zrychlený a probíhající za velice nepříjemných okolností, ale předpokládaný jdeme rychleji a k cíli se dostaneme o to dříve. Sdílíme svá know-how, učíme se, pochybujeme, zkrátka snažíme se vyšlapat tu správnou cestu pro nás a případně pro naši společnost. A je skvělé, že vznikají publikace, které nás tou změnou mohou provést, ve kterých můžeme načerpat informace a posunout naše procesy. Vnímám ji jako důležitý přínos a jsem vděčná, že mohu alespoň takto přispět i já. Možná jste se dostali do situace, kdy přicházíte o klienty, nebo jste vy sami přišli o práci a bude pro vás nutné monetizovat skrze různé formy digitální komunikace svou odbornost a oslovit širší spektrum lidí. Tuto knihu můžete využít jako návod. Josef rozebírá a velice názorně ukazuje, jak správně využít technologie, které vám pomohou s online komunikací a sdílením informací, a to na úrovni nejen jednoho, až po potřebu komunikace stovkami lidí v neveřejném livestreamu. Právě to představení obrovského spektra možností sdílení obsahu od online vzdělávání přes webináře, mikroučení až po kurzy ve virtuální a rozšířené realitě v jednom manuálu vnímám jako největší benefit této publikace. Josef rozdělil knihu na šest sekcí, které obsahují celou problematiku virtuálního vzdělávání. S jeho dopomocí si projdete online konzultace a virtuální coaching interaktivní školení, webináře a webcasty, online konference a expa, mikroučení a školení ve virtuální realitě. Ke každé formě vzdělávání je v knize navržena i správná technologie a popsán princip řešení. Vizualizace, které provází každou sekci, jsou už jen třešničkou na dortu. Na závěr jsem dlouze přemýšlela, jak shrnu, komu je vlastně kniha prvotně určena. Po jejím přečtení jsem ale pochopila, že úplně všem. Jakkoliv to může znít nadneseně a je v tom následujících stránkách zúží na primární cílové skupiny, digitalizace a přechod na online školení, sdílení informací, musíme v dnešní době absolvovat všichni. Krize nás formuje a my musíme formovat naše zaměstnance a klienty. Jsem přesvědčena, že i díky tomuto návodu to zvládneme. Diana Rádl Rocherová, Deloitte. Praha, Česká republika, 24. dubna 2020. Moje story, motivace a proč tuto knihu potřebujete. Je to již sedm let, co jsem vydal knihu People's Merchandise, kterou jsem odstartoval další etapu svého podnikání, ale také vzdělávání. Od prvních masově produkovaných knih z 15. století, kdy Johannes Gutenberg vynalezl knihtisk, se toho na knihách moc nezměnilo. Ano, máme tady i ty tzv. e-booky, elektronické knihy a audioknihy, ale prodej těch tištěných stále převládá. A nedá se říci, že je to díky starší generaci, která není tak gramotná v digitálním světě. Podle Nielsen Book International 63 knih prodaných ve Velké Británii jsou lidé mladší 44 let. Naopak 52 prodaných e-booků jsou lidé starší 45 let. V USA je trend podobný. Podle Pew Research 75 amerických čtenářů mezi 18 a 29 lety preferuje tištěné knihy. Knihy v sobě tedy obsahují jistý konzervatismus, který si lidé žádají a díky tomu ho digitální technologie jen pomalu mění, i když by technicky nebyl problém žít pouze s knihami digitálními. Bylo by to pravděpodobně i ekonomičtější a šetrnější k životnímu prostředí. Potom, což jsem vydal zmíněnou knihu, jako jednu z prvních světových knih o tzv. talent sourcingu, digitálním rekrutmentu, jsem byl okamžitě osloven jednou z největších rekrutment agentur, jestli bych nevyškolil jejich lidi, bylo tím myšleno klasické školení fyzicky u nich v prostorách společnosti. To odstartovalo moji kariéru, když jsem se začal zabývat i vzděláváním, jak z pohledu podnikatelského, tak z pohledu technologií. Na základě této knihy jsem se seznámil postupně s mými budoucími společníky v podnikání a za pět let a jsme vybudovali dominantní rekordman agenturu na českém a slovenském trhu Good Call se 140 pracovníky ročním obratem zhruba 150 milionů korun, která se dostala na žebříček FT1000 jako 415. nejrychleji rostoucí firma v Evropě podle Financial Times. Součástí tohoto holdingu je i softwarová společnost DataCruit, protože jsme věděli, že digitalizace v této oblasti bude naše hlavní konkurenční výhoda a nakonec také vzdělávací společnost Recruitment Academy. Řekl bych, že jsme velcí ambasadoři právě v oblasti aplikování nových technologií v biznesu. Technologie virtuální reality byla najednou dostupná, tak jsme hledali a hlavně i zkoušeli její aplikace právě ve vzdělávání. To samé platí o dalších technologiích jako rozpoznávání obličeje, takzvané face recognition, zpracování přirozeného jazyka, takzvané natural language processing a dalších. Co je nutno říci, že v oblasti individuálního i firemního vzdělávání panuje podobný konzervatismus, jaký zažíváme s čištěnými knihami. Za pět let jsme vyškolili téměř 10 tisíc lidí, ale většina prošla fyzickými formami kurzů. Digitální vzdělávání bylo spíše sekundární doplněk, i když u velkých korporací byl nastavený určitý trend digitalizace v této oblasti. Jsou k tomu důvody jako například ten, že zaměstnavatelé nechtějí pouštět zaměstnance na denní nebo vícedenní školení, kdy je daný zaměstnanec prakticky neproduktivní. Začíná se objevovat tzv. microlearning a on-the-job learning, více v kapitole 5, kdy si zaměstnanec dávkuje často pro něj personifikované digitální školení do svých volných chvil při cestě do práce, přes oběd, před spaním a tak podobně. Pro zaměstnavatele je pak lehce auditovatelné, kolik školení již daný zaměstnanec prošel. Koronavirová globální krize může proces digitalizace v oblasti individuálního vzdělávání výrazně urychlit. Pravděpodobně se bude preferovat cokoliv, co je bezdotykové, nadálku a také efektivní. S tím souvisí například školení personifikované pro každého zaměstnance, zvlášť s ohledem na jejich silné a slabé stránky. To na hromadném fyzickém školení těžko zrealizujete. Na druhé straně, lektorům a obecně lidem, co chtějí svoje know-how přenést na někoho jiného, to umožňuje se více věnovat rozvoji know-how ve své oblasti, protože si ušetří čas, který by strávili na celodenních školeních, kde opakují jen ty samé věci stále dokola. Samozřejmě jsou školení, kde to není jen o prostém předání informací a musí se facilitovat a nacvičovat různé situace v prostoru. Formát školení ve virtuální realitě a rozšířené realitě více v kapitole 6 nám pomůže i v této oblasti. Tato kniha není pouze pro malé, střední a velké společnosti, které zde najdou postupy toho, jak digitalizovat jejich vzdělávání a takzvaně upskillovat jejich zaměstnance od toho, že máte například zaměstnance mentorované jinými zkušenějšími zaměstnanci. Případně větší živá firmní školení nebo komplexní digitální tréninky, kterými mohou zaměstnanci procházet podle svého tempa i když s vytyčeným deadlinem. Tato krize možná donutí některé společnosti přeučit své zaměstnance na něco jiného. Může to být i levnější, než se těchto zaměstnanců přímo zbavit. Jednou z cest může být i tzv. rekvalifikační sabbatical. V této knize naleznete technické prostředky, jak toho docílit. Mnoho popisovaných postupů může sloužit i pro marketing a branding společnosti. Například webináře nebo live videa se dělají i s cílem přitáhnout k sobě zákazníky a followery skrze přidanou hodnotu ve formě vzdělávání. Například pokud vyrábíte nebo prodáváte liže, tak mít školení o tom, jak ližovat, vybrat liže, servisovat liže a tak dále, v jakékoliv online podobě, může být ta správná cesta, jak ke svoji značce liží přitáhnout více potenciálních zákazníků. Pro většinu z vás to může být také cesta, jak ušetřit náklady, které jste doteď na školení vynakládali, když jste museli platit lektora, školící místnost, catering a uvolňovat svoje zaměstnance z práce. Navíc digitální školení můžete často použít i vícekrát, takže nemusíte čekat na nové zaměstnance, kteří k vám mají teprve nastoupit, abyste mohli všechny v jeden den vyškolit. Tato kniha může pomoct, ale také komukoliv, kdo žádnou zkušenost s lektorováním nemá a ani neměl tyto ambice, ale zná dobře svoji pracovní oblast, specifické know-how nebo dovednost. To byl vlastně i můj případ. Mé několikaleté zkušenosti s digitálním náborem pomocí LinkedIn jsem do knihy People's Merchandise sepsal, ale nikdy jsem neměl žádné ambice být jakýmkoliv speakerem v této oblasti. To bylo, než jsem poznal, jaký potenciál online školení mají. Možná jste v situaci, že jste přišli o zákazníky, o zaměstnání, ale znáte svoje řemeslo, máte svoji odbornost, kterou můžete učit ostatní a předat ji dál. V této knize najdete také způsob, jak tuto odbornost monetizovat skrze různé formy digitálního školení, které můžete nabídnout ostatním na lokální nebo globální úrovni. Těmito formami ve většině případů zasáhnete více lidí než tradičními formami školení. A týká se to skutečně všech, ať už jste raketový inženýr, grafik, programátor, marketing expert, specialista na umělou inteligenci, coach seberozvoje nebo i řemeslník. Například na Udemy najdete online kurz o šití s více než 4,5 tisíci studenty, kurz o trénování psů se 14 tisíci studenty nebo kurz o tom, jak se stát profesionálním e-sport hráčem Counter-Strike. Na Teachable pak zase máte kovářskou školu, jak se stát pilotem dronu nebo jak dělat freediving? Ono se to přímo pojí i na budování vašeho osobního marketingu a osobní značky. Pokud budete zaměstnanec společnosti, který právě díky webinářům a digitálním kurzům pomáhá ostatním a zviditelňuje sám sebe a tím pádem i svého zaměstnavatele v konkrétním oboru, myslíte, že se vás bude chtít tento zaměstnavatel jen tak zbavit? Určitě ne. Pokud by na to mělo dojít, radši se zbaví vašeho kolegy, který má sice stejné zkušenosti, možná je i levnější, ale žádný osobní branding nebuduje. Říká se, že my Češi jsme chytří a že naší hlavní ekonomickou konkurenčním výhodou by měl být výzkum a znalosti, ze kterých pak plynou ty tzv. intellectual property, jako například patenty nebo společnosti na intelektuálním vlastnictví postavené. Tak pojďme světu ukázat, co umíme. Pro koho je tato kniha určena? Tato kniha má určitě více rozměrů, jakými je lze použít, ale primárně je určena společnostem, které chtějí transformovat své tradiční vzdělávací aktivity do digitálu, learning a development manažerům a jiným specialistům na vzdělávání, event manažerům, specialistům a koordinátorům, pořadatelům akcí, školení, konferencí, meetupů, veletrhů, kteří chtějí nebo musí své aktivity přenést do virtuálního světa. CEO, ředitelům a manažerům, kteří chtějí využít digitální školení jako svoji konkurenční výhodu. Živnostníkům, podnikatelům, zaměstnancům, studentům, expertům, kteří chtějí svoje know-how a odbornost zmotnit do virtuálního online školení a vytvořit si tak například boční příjem nebo se díky tomu stát vyhledávaným odborníkem ve své oblasti působení. Všem, co se chtějí lépe orientovat ve videotechnologiích určených pro vzdělávání, komunikaci a marketing. Prelude v Sociální sítě se najednou hemží screenshoty toho, jak lidé dělají videoporady, videohovory a webináře. Každý trochu zdatný uživatel počítače si asi dokáže zapnout Skype nebo Google Hangouts a touto formou komunikovat, ať už je jako iniciátor nebo pouze host. To není žádná raketová věda. Zároveň ale dostávám denně několik dotazů typu, jak mám udělat online školení, jak mám udělat online all staff meeting pro mé zaměstnance nebo takzvané town hall meeting, jak mám odstreamovat konferenci po internetu a tak podobně. Když jdeme hlouběji do technikálí toho, jak udělat třeba takový webinář, to je seminář na webu, webcast nebo online seminář, tak zjistíme, že tam je více proměnných. Potom budete muset řešit otázky jako... Webinářový software mě omezuje na 100 uživatelů a vyšší licence je už moc drahá. Potřebuji kvalitní video záznam webináře. Potřebuji vysílat webinář nebo live stream na naklíčovaném zeleném plátně. Můžete například vytvořit efekt, kdy je prezentátor před prezentací nebo sdíleným desktopem, podobně jako u předpovědi počasí. Dělám live video přes YouTube a potřebuji diskuzi, do které může napsat každý i bez registrace. Chci udělat takzvaný Evergreen webinář, webinář. Který se vysílá sice živě, ale ze záznamu. Potřebuji vysílat webinář do více sociálních sítí zároveň. Nejedná se pouze o vzdělávání, ale také o interní firmní komunikaci. Dá se říci, že například pro interní školení týmu můžete použít tu samou technologii jako pro webináře. Pro online pracovní interview či online obchodní meeting použijete to samé, jako kdybyste dělali online konzultaci či coaching. I tady však narazíte na překážky. Nedávno jsem řešil s jedním CEO, jak má udělat online all-staff meeting pro 300 zaměstnanců. Takzvaný video streaming, který však není veřejný. Takže Facebook či Instagram Live řešení není. A v tomto případě není úplně pro všechny zaměstnance. To znamená, Facebook Group Live Video také není řešení. I když společnost používala G Suite, Google Apps a může tedy používat Google Hangouts, dnes Google Meet vysílání, tak toto také nebylo řešením, protože 300 lidí už je i nad limit pro Hangouts, Google Meet. A navíc v tomto případě bylo vyžadováno, aby ve vysílání byl viděn pouze vysílající a ostatní byly standardně v takzvaně ve view only módu. Bylo ještě vyžadováno, aby šlo posílat dotazy do diskuze. Nakonec se to uskutečnilo přes YouTube Live jako neveřejné video, i když YouTube Live funguje i nativně a můžete vysílat přímo z něj, video se nahrávalo a posílalo do YouTube Live přes službu restream.io. Tyto služby vám dovolí upravovat obraz, přidávat grafiku a tak podobně, než se pošle do živého vysílání. Tyto nástroje probereme podrobně v dalších kapitolách. Nevždy je však nutné používat složité aplikace. Standardní služby jako Facebook, LinkedIn, YouTube a další je často již sami obsahují. Projdeme si tedy jednotlivé možnosti digitálního vzdělávání, nebo chcete-li virtuálního vzdělávání, jako online konzultace a virtuální coaching, interaktivní online školení, webináře a webcasty, online konference a expa, mikroučení a on the job vzdělávání, školení ve virtuální a rozšířené realitě. Kapitola 1. Online konzultace a virtuální coaching Analogicky také online pracovní pohovor, online pracovní schůzka, online prezentace investorům. Hlavní doporučené technologie, Verbuy, Microsoft Skype, Google Hangouts, dnes Google Meet, Zoom, Microsoft Teams, Webex, WhatsApp, Apple FaceTime a Facebook Messenger. Aspekty, na které můžete narazit. Kolik potřebujete spojit lidí, potřebujete připojit lidi z mobilu, z desktopu nebo obojí, potřebujete sdílet plochu, potřebujete videohovor nahrávat, potřebujete, aby bylo připojení pro protistranu co možná nejsnažší, to znamená bez instalace a registrace. Pro tuto oblast byl dlouhou dobu standardem Skype. Problémem Skype však bylo, že jste si ho museli instalovat do počítače a potřebovali jste si vytvořit účet. Brzy zjistíte, že mnoho lidí svoje přístupy ztrácí, nebo jim nejde Skype například na pracovní notebook vůbec nainstalovat. I toto byl důvod, proč jsem začal používat službu Whereby, původně appear.in. Kde jste si vytvořili virtuální místnost s odkazem, který zůstal už jen vám? Například verbai.com/recruitment.com Akademie. A přes který se do místnosti připojí kdokoliv i bez jakékoliv registrace či instalace. Můžete dělat standardní úkony, jako sdílet obrazovku a chatovat. Vše je oproti jiným řešením velmi přímočaré a anglicky bych řekl lightweight. Dokonce jako administrátor místnosti si nemusíte pamatovat žádné heslo. Přijde vám sms -kou, pokud se náhodou někdy odhlásíte. Hovory do čtyřech účastníků můžete dělat úplně zdarma, což by vám na běžnou konzultaci nebo coaching mělo stačit. Pokud však budete potřebovat nahrávat videohovor například pro pozdější analýzu, je potřeba upgradeovat na vyšší účet za 9,99 dolarů měsíčně. Verbaj není jediná služba tohoto typu. Můžete použít i join.me nebo AnyMeeting. Podobná služba jako Verbuy je pak také tolky.io, kde nepotřebuje registraci ani člověk, co virtuální místnost zakládá. Nevýhoda je, že název místnosti s končením hovoru zaniká. Nemůžete si ji tedy rezervovat, i když pragmaticky vzato byla by velká náhoda, kdyby si někdo vytvořil v jeden moment místnost se stejným jménem jako vy. Některé z těchto služeb jsou podle open source standardu WebRTC, Real-Time Communications for the Web. Možnost připojit se bez instalace a registrace nakonec už dodal i Skype. Zajímavá funkce je nechat si rozhovor titulkovat v reálném čase. Podporovány jsou čínština, angličtina, francouzština, němčina, italština, japonština, portugalština, ruština a španělština. Pokud si však aplikaci Skype nainstalujete na mobil nebo PC, můžete dělat speciální věci, jako si nechat rozmazat pozadí videozáběrů, například pokud zrovna doma nemáte uklizeno. Na mobilní aplikaci pak jde například sdílet plocha mobilního telefonu. Pokud jste více fandové služeb Google, nebo i například ve vaší společnosti právě Google služby používáte pro e-mail, kalendář či sdílené uložiště, možná radši využijete Google Hangouts, dnes Google Meet. Stačí mít Google účet, možná používáte například Gmail a můžete zdarma službu používat. Pokud používáte G Suite, má to další výhody, jako například, že vytvořená událost v kanceláři dostane rovnou odkaz, kde se přizvaní lidé v události mohou sejít. Na videohovory samozřejmě použijete i klasické Apple FaceTime, Facebook Messenger nebo WhatsApp. Patří také Facebooku. Facebook také v reakci na koronavirus spustil novou službu Facebook Rooms. Více v další kapitole. Hlavní věc, kterou můžete u těchto řešení postrádat, je sdílení plochy. Dále se můžete setkat s dalšími spíše korporátními řešeními, jako Microsoft Teams, Webex, Zoom, Cisco Jabber, Slack a Facebook Workplace. Většina těchto řešení má videohovory jen jako jednu z funkcionalit. Na druhou stranu většina z nich nabízí také freemium plán nebo alespoň trial verzi. Kapitola 2. Interaktivní online školení Analogicky také, team meeting, obchodní meeting s větším počtem účastníků, onboarding training. Hlavní doporučené technologie Verby, Google Hangouts, dnes Google Meet, Microsoft Teams, Facebook Rooms, Zoom a GoToMeeting. Aspekty, na které můžete narazit. Kolik se online školení má zúčastnit lidí, jaký je můj budget na technologické řešení, Tímto školením myslím školení, které se vysílá živě. Rozdíl mezi interaktivním online školením a webinářem, webcastem, vys kapitola 3, webináře a webcasty, je ten, že u online školení potřebujete ideálně všechny účastníky vidět a potřebujete, aby byli schopni se do školení interaktivně zapojit audiem, videem a případně i přes to u webináře nepotřebujete. Tam naopak účastníky vidět nechcete a nechcete ani, aby se oni navzájem viděli. Interakce vám u webináře stačí v podobě chatu. Za to často u webináře potřebujete, aby se do něj mohlo zapojit i více než 500 účastníků. U online školení to bude spíše v řádu desítek. Technologicky tento bod kopíruje bod 1: online konzultace a coaching. Pouze s tím rozdílem, že zde často budete potřebovat zapojit více lidí. Zapojení více lidí je většinou také spojeno s výššími náklady na dané řešení. Srovnejme si tedy vybraná řešení z pohledu možného účastníků a ceny. Řešení Whereby. Zdarma pro 4 lidi. Plán Pro. Maximálně 12 lidí za 9,99 dolarů měsíčně. Plán Business. Maximálně 50 lidí za 59,99 dolarů měsíčně. Řešení Zoom. Zoom plán free Maximálně 100 lidí zdarma. Zoom Plan Pro, maximálně 100 lidí za 14,99 dolarů měsíčně. Plán Zoom Business, maximálně 300 lidí za 19,99 dolarů měsíčně. Plán Zoom Enterprise, maximálně 500 lidí za 19,99 dolarů měsíčně. Plán Zoom Enterprise Plus, maximálně 1000 lidí, cena na vyžádání. Adobe Connect. Plán Max 3 je pro 3 lidi zdarma. Adobe Connect pro 25 lidí je za 46 eur měsíčně. Adobe Connect pro 100 lidí už je cena na vyžádání. Adobe Connect má dále tzv. Virtual Classroom Manager pro maximálně 200 lidí za 340 eur měsíčně. Řešení GoToMeeting. GoToMeeting je zdarma pro 3 lidi. Go to meeting plán professional, maximálně 150 lidí za 12,5 eur měsíčně. Plán go to meeting business, maximálně 250 lidí za 17 eur. A go to meeting enterprise, maximálně 3000 lidí, je cena na vyžádání. Dále zde máme Webex. Webex jako speciální nabídka v rámci korony nabídl plán do 100 lidí zdarma. Dále zde máme Webex Plan Starter, max 50 lidí za 14,25 eura. Webex Plus, maximálně 100 lidí za 19,25 eura. Plán Webex Business, maximálně 200 lidí za 28,5 eura měsíčně. Plány se liší nejenom počtem možných lidí, ale liší se samozřejmě dalšími funkcionalitami. Dále zde máme řešení Skype. Skype je zdarma pro 20 lidí. Skype for Business již neexistuje, protože Skype for Business byl nahrazen službou Microsoft Teams. Dále řešení Microsoft Teams zdarma pro 250 lidí. Microsoft 365 Business Basic je možnost připojit 250 lidí a platí se 4,2 eura měsíčně za uživatele. Microsoft 365 Business Standard, maximálně 250 lidí v Microsoft Teams a platí se 10,5 eura měsíčně za uživatele. Dále Google Hangouts, dnes Google Meet, zdarma pro 25 lidí. Google Hangouts, pokud máte G Suite, maximálně 250 lidí a platí se 6 až 25 dolarů za uživatele. Toto je však speciální nabídka, která platí do 30. září 2020 jako reakce na COVID-19. Nakonec novinka Facebook Rooms zdarma pro 50 účastníků. U konkrétních řešení je potřeba si také vyzkoušet, zda budou vyhovovat právě vašim potřebám. Jsou zde detaily jako například autorizace vstupu na online školení, u Google Hangouts, Google Meet, takzvaného G Suite, Budete muset například manuálně kliknutím smálit každého, kdo do online školení vstoupí, pokud se připojuje z jiné domény. Možná je to něco, co dělat nechcete, co vás bude jako iniciátora online školení rušit. Je tedy otázka, jak chcete být striktní v tom, kdo se může do online školení přihlásit a jestli chcete například zabránit tomu, že účastníci nazdílí odkaz do online školení někomu, kdo by jej mít neměl. Úplně nová služba Facebook Rooms vznikla jako reakce právě na probíhající zvýšenou potřebu virtuálních eventů. Může se spojit až 50 účastníků bez jakéhokoliv časového limitu. Časový limit spojení je záležitost, na kterou u většiny jiných systémů, včetně aktuálně populárního Zoom, budete narážet. Budoucnost je pak integrace aplikace Facebook Messenger, WhatsApp a případně i Instagramu. Všechny tři služby patří společnosti Facebook. Na tento typ školení můžete využít i webinářové softwary, které blíže popíši v další sekci 3 webináře a webcasty. Z však nejsou pro tento formát postaveny, takže musíte u všech účastníků například aktivovat kameru a mikrofon ručně jeden po druhém. Některé webinářové softwary mají svoje verze pro hromadné online meetingy. GoToWebinar má například GoToMeeting. Speciální webkamery a vybavení na online školení. Na jakékoliv formy online školení a meetingů můžeme zvážit nákup lepší webové kamery než tu, kterou máme zabudovanou například v laptopu. Základní pravidlo je sedět proti oknu a využít tak denního světla, ale ne vždy je to možné a svítit si stolní lampou do obličeje také není vždy možné. Efektivní řešení tohoto problému na notebooku nebo mobilu je použití takzvaného selfie ring light nebo také podobně led svítilny na mobilní telefony a laptopy. Na AliExpress seženete různé druhy od 2 dolarů. Možná potřebujete širší záběr, než má vaše webová kamera, nebo byste rádi vymazali vaše pozadí, aby nebylo vidět odkud vysíláte pro efekt širokého záběru můžete využít přídavné čočky, které na AliExpress koupíte od půlky dolarů. Tyto čočky se většinou prodávají v setu třech čoček pro široký záběr, například jste příliš blízko webové kameře a potřebujete se oddálit, rybí oko, takzvané fish eye a super makro pro focení a natáčení detailů. Lze je umístit na mobilní telefon i notebook. Pokud vysíláte z mobilního telefonu, Tripod je nutností. Ideálně si pořiďte polohovatelný, do kterého můžete umístit mobilní telefon na výšku i na šířku. Za nejlepší webovou kameru je často považována Logitech C920S za zhruba 70 dolarů. Díky skleněnému objektivu dokáže vysílat kvalitní obraz i v prostoru se sníženou viditelností ve Full HD 1080p. 30 frameů za sekundu. Jako takový hezký detail je vyklápěcí víčko na objektivu. Pokud potřebujete kamerou v místnosti otáčet kolem dokola, pak se vám bude líbit kamera Microsoft LifeCam Studio Q2F pomlčka 00013 za 100 dolarů. To samé umí také Genius Widecam F100 a co víc, umí dělat široký 120 stupňový záběr. Pokud potřebujete z videa odstranit pozadí a vyčistit zvuk a okolní ruchy, umí i Logitech C270 za 40 dolarů, pak se vám bude hodit Logitech C922 za 100 dolarů. Webová kamera se zabudovaným ovladatelným LED světlem je pak Razer Kio za 90 dolarů. Na online školení a meetingy vám bude většinou stačit maximálně Full HD kvalita obrazu, ale pokud byste chtěli vysílat ve 4K, 30 frameů za sekundu, pak si můžete připlatit za Logitech Brio Ultra HR Pro za 200 dolarů. Půjčit si o přítelkyně nebo manželky nějaký půdrový make-up není ani pro muže žádná ostuda. Takový make-up předejde efektu lesklého čela nebo nosu. S tím, jak se naše alter ego přesunou více do online světa, bude tohle hrát o dost významnější roli než dříve. Zkušenosti účastníka video online školení nebo meetingu rozhodně zroste, pokud vás jasně uslyší, jasně uvidí a nebudou ho rušit věci jako roztřesený záběr. Aspekty kvalitního zvuku rozebírám v závěrečné kapitole. Kapitola 3. Webináře a webcasty Analogicky online firmní prohlášení zaměstnancům společnosti. Hlavní doporučené technologie, Clickmeeting, Bigmarker, Facebook Live, YouTube Live, LinkedIn Live, Obs Studio, Varkas, Streamyard, GoToWebinar, WebinarJam a Zoom. Aspekty, na které můžete narazit. Kolik účastníků na webináři budu mít? Chcete řešení, kde si uživatelé nemusí nic instalovat do počítače? Chcete, aby se mohli účastníci připojit i z mobilního telefonu? Chcete, aby bylo možné webináři vidět počet a seznam účastníků? Potřebujete i záznam webináře? Chcete dělat tzv. automatizované nebo on-demand webináře? Potřebujete vidět jména přihlášených účastníků? Potřebujete vysílat přes zelené plátno? Potřebujete diskuzi bez autorizace? Potřebujete řešit distribuci takzvaných thank you e-mailů? Potřebujete vidět seznam účastníků, kteří se na webinář zaregistrovali, ale nezúčastnili se? Potřebujete řešit placení webináře? Jaká bude délka webináře? Potřebujete zapojit více speakerů z různých lokalit? Webináře je zpravidla živé online vysílání, kde jeden nebo více speakerů mluví k většímu počtu lidí, kteří se navzájem nutně nevidí a lektor nevidí je. Jsou pak ale výjimky jako automatizované webináře nebo takzvané online on-demand webináře, webináře na vyžádání. Webcasty můžeme označit jako ještě větší webináře, například až pro desítky tisíc lidí. Tomu je uspůsobena technologie tak, aby se video zobrazovalo hladce všem na všech zařízeních. Díky tomu mohou mít webcasty klidně 10 až 15 sekund zpoždění. Proto se nehodí pro real-time interakci s účastníky. Prvně je si potřeba říci, proč webinář nebo webcast dělám. Může to být jedna nebo více následujících motivací sbírám lídy z registrací. To znamená, webinář je pravděpodobně zdarma, ale potřebuji, aby se mi lidé na webináře registrovali. Vydělávám peníze za vstup na webinář. To znamená, bude to uzavřený webinář pro platící. Chci, aby obsah webináře vidělo co nejvíce lidí. To znamená, možná ani nevyžadujete registraci na webinář a chcete webinář dostat na co nejvíce kanálů. Motivace berte jako orientační. Nedá se automaticky říci, že webinář zdarma bude mít větší sledovanost než webinář placený, protože bude mít z pravidla větší no-show rate. Když si lidé něco zaplatí, i když je to minimální částka, tak je spíše nenechají propadnout. Za A. Webinář jako live video. Z hlediska technologií to ale může mít zásadní vliv. Když se řekne webinář, tak lidé z pravidla i hned uvažují o webinářových softwarech. Na webinář často můžete využít i technologie, které už dávno používáte. Facebook Live Facebook Live je kvalitní live broadcasting služba, která byla právě inovována v podobě Facebook Live Producer. Můžete buď začít vysílat okamžitě přes PC nebo mobilní telefon či tablet, bez jakéhokoliv softwaru nebo využít tzv. RTMP encoder, vyzdále. Pokud například potřebujete sdílet plochu, propojit více vzdálených účastníků, vysílat z více kamer, či využívat efektu zeleného modrého plátna. Pokud však chcete jednoduše vysílat webinář, kde pouze povídáte, jste před tabulí, nebo děláte například rozhovor, tato nativní funkcionalita Facebooku vám bohatě stačí. Facebook Live je navíc úplně zdarma. Z hlediska zabezpečení videa si můžete vybrat, zda budete vysílat video všem, jako veřejné, pouze vaším facebookovým přátelům, můžete specifikovat výjimky, nebo do konkrétní Facebook skupiny. Pokud vysíláte jako Facebook page, tak je video vždy veřejné. S diváky můžete komunikovat přes diskuzi. Facebook Live lze také naplánovat s fixním datem a časem do budoucna. Jako odkaz na případný webinář lze použít odkaz na Facebook profil, ze kterého se bude vysílat. Z Facebook Premiere lze pak dělat živá videa na Facebook stránce, která jsou ale ze záznamu a naplánovaná dopředu. YouTube Live YouTube Live je další hodně používanou live platformou. V principu funguje stejně jako Facebook Live. Jediné omezení je, že pokud budete chtít dělat live video z mobilu, potřebujete alespoň tisíc odběratelů. Pokud je nemáte, můžete pořád dělat live video přes PC, přes webovou kameru nebo externí kameru. Nebo přes RTMP encoder vyzdále. Pokud chcete dělat složitější úkony, jako zobrazovat plochu, prezentaci nebo používat více kamer. Po odvysílání živého YouTube videa se video automaticky uloží do vašeho profilu. U videí delších než 4 hodiny toto nemusí fungovat. Pokud děláte privátní webinář, například placený, vytvoříte live video jako neveřejné, anglicky unlisted, a rozešlete účastníkům unikátní link. Live video lze také naplánovat pomocí YouTube Premiere, podobně jako u Facebook Live. Komunikovat s účastníky můžete také pomocí živé diskuze. LinkedIn Live. Abyste mohli vysílat live videa na LinkedIn, musíte o to LinkedIn požádat a počkat na případné schválení. Žádat můžete na váš osobní profil nebo na firemní LinkedIn stránku. Jestli máte ji schválený LinkedIn Live nebo ne, se dozvíte díky indikátoru, který se objeví na hlavní stránce LinkedIn. Pro vysílání live videí na LinkedIn Live musíte použít RTMP encoder, vyzdále. Nelze tedy vysílat přímo z mobilu nebo z webové kamery. Já používám například StreamYard s efektem naklíčování na zelené plátno, abyste si nemysleli, že toto je můj obývák. A Restream. LinkedIn dále doporučuje například Social Live, Switcher Studio, Wirecast, zmíněný StreamYard, Easy Live a Brand Live Producer. Většina z těchto nástrojů jsou nějakým způsobem placené nástroje s freemium nebo trial verzemi. Na mobilním zařízení je zobrazení možná trochu intuitivnější. Vytvářet můžete pouze veřejná videa, respektive můžete si vybrat, jestli se video zobrazí všem nebo pouze vaším LinkedIn spojením. Takže pro placené nebo privátní webináře toto spíše nepoužijete. Lze využít komentáře ke komunikaci s účastníky. Twitter Live. Live videa můžete dělat i na Twitteru pouze veřejná a můžete snadno přidávat i další speakery, pokud potřebujete, aby například mluvili dva speakři zároveň. Twitter předčasem koupil první službu na mobilní streaming Periscope, takže jsou nějakým způsobem propojeny. Twitter Live lze provozovat pouze nativně z mobilu, nelze vysílat přes desktop a RTMP encodery. Jako odkaz na případný webinář lze použít odkaz na Twitter profil, ze kterého se bude vysílat. Instagram Live Instagram Live je velmi jednoduchý způsob, jak vysílat veřejně živě, nelze dělat privátní videa. Instagram Live se navíc promítá ve formátu Stories, což je většinou video orientované na výšku. Instagram Live lze také provozovat pouze nativně z mobilu. Nelze vysílat přes desktop a RTMP encodery. Jako odkaz na případný webinář lze také použít odkaz na Instagram profil, ze kterého se bude vysílat. Vimeo Live Vimeo je takový YouTube pro profesionály. Má i placenou službu na live streaming od 50 dolarů měsíčně, která by se dala využít pro webináře. Obzvlášť pokud chcete řešení, kde si můžete upravit logo a barvy stránky, na které se live video vysílá, pak také vkládat overlay logo do živého videa a další grafiku, jako popisové bannery, a to bez použití RTMP encoderu. Bezpečnostní nastavení, jako například přístup k live videu přes heslo, je samozřejmostí. Když si navíc zdarma stáhnete jejich Studio 6, získáte profesionální vysílací software, kde můžete kombinovat více kamer a vysílat do více kanálů, jako YouTube, Facebook, Twitch a Periscope. Twitch. Twitch je vyloženě platforma o živých videích. Většinou ji používají hráči počítačových her a e-sport hráči, kteří vysílají, jak hrají počítačové hry. Lze ji snadno použít i pro účely webináře. Na Twitchi budete streamovat primárně přes některý z RTMP Encoderů. Co je to tedy ten RTMP Encoder? Stručně řečeno, je to nahrávací software, který posílá obraz a zvuk do podporovaných live platform. Proč by se vám to mohlo hodit? Protože například Facebook Live, YouTube Live či LinkedIn Live nemají vždy možnosti přetvořit si layout vysílání, vložit grafiku, udělat split screen více kamer, sdílet plochu a tak podobně. Poznámka: U Facebooku bylo sdílení plochy do možné při vysílání z desktopu, ale Facebook tuto funkcionalitu odstranil. Pokud děláte webinář jen jako povídání, nebo například stojíte u tabule či flipchartu, tak vám to bude stačit. Pokud ale ne, tak potřebujete nějaký software, RTMP Encoder, který vám toto umožní. Jiný důvod může být, že vysíláte webinář s více kamerami, například i více speakerů z různých lokalit, nebo používáte klíčování na zeleném plátně, takže musíte obraz nejdříve renderovat, než ho odvysíláte. Hlavní zástupce RTMP encoderů, které Facebook sponzoruje, je OBS Studio, které je zdarma. Další známí zástupci této kategorie jsou například Wirecast, Restream.io, Vimeo Studio 6, Vmix, XSplit a mnoho dalších. Jsou většinou placené. Jako RTMP Encoder mohou sloužit i některé typické webinářové softwary, jako například GoToMeeting. Pokud chcete například do OBS Studia připojit někoho vzdáleně přes Zoom nebo Skype a to vysílat například do Facebook Live, i to je možné. Jako RTMP Encoder můžou posloužit i některé kamery, jako například Mevo, kterou můžete automaticky streamovat do Facebooku, YouTube, Periscope, Livestream a jakéhokoliv dalšího RTMP zdroje. Připravují také podporu LinkedIn a Twitche. Tuto 150 stupňovou kameru jsme používali například při live přenosu z našich Recruitment Academy Awards. Velká výhoda těchto live řešení od Facebook, YouTube, LinkedIn, Twitter, Instagram, Vimeo a dalších je, že zde není žádný limit na počet připojených lidí. Můžete vysílat pro tisíce účastníků. Za to byste u většiny webinářových softwarů zaplatili už celkem velkou sumu. Na druhou stranu tato řešení obecně nemají žádnou podporu pro registrace na webinář, notifikace a tak podobně. To si musíte vyřešit sami bokem. Stejně jako když chcete dělat webinář, kde potřebujete sdílet plochu, abyste procházeli prezentaci nebo demonstrovali něco ve webovém prohlížeči. Některá řešení navíc lehce neumožňují přidat více speakerů, pokud je používáte nativně bez RTMP encoderu. Některé kamery lze ovládat na dálku přes internet, otáčet záběr, zoomovat a tak podobně. A nebo také chcete vysílat rovnou do několika live kanálů zároveň? Máte například firemní Facebook Live, firemní YouTube Live, soukromý YouTube Live a soukromý LinkedIn Live. Tím se dostáváme k multistreamingu. Co je to multistreaming? Protože live streaming služeb je dnes více a navíc často můžete chtít využívat síly nejen vašeho firmního profilu, například na Facebooku, ale i vašeho osobního Facebook účtu. Budete chtít zkrátka vysílat do více kanálů zároveň. Budete chtít například pokrýt Facebook Live, firmní stránka, takzvaná page, Facebook Live, soukromý účet jednotlivce, YouTube Live, Instagram Live a LinkedIn Live. Pokud to jde, můžete samozřejmě vysílat z více mobilních telefonů anebo počítačů. My jsme si na to vytvořili speciální selfie tyč s pracovním názvem Mr. Hollywood, do které můžete zasadit až tři mobilní telefony, které jsou propojeny na jednotný kvalitní audio vstup přes diktafon Zoom H1N, neplé se službou Zoom US na meetingy a webináře. A řešení je navíc podpořeno letkovým páskem pro lepší nasvícení streamující osoby. Nebo můžete použít tzv. multistreaming službu, jako je StreamYard, která vám umožní skrze jeden vstup vysílat do více podporovaných live kanálů. Ne však úplně do všech. Většinou se jedná o kanály, které podporují právě RTMP přenos a mezi ty nepatří například Instagram. Takže pro jeden Instagram účet stejně potřebujete dedikovat jeden mobilní telefon. A je to i lepší z hlediska formátu vysílání, který je na Instagram Live většinou orientovaný na výšku. Alternativami ke službě StreamYard jsou například služby Custer, Splitstream, Social Live, Restream, Easy Live a Switcher Studio. Pro nájem webinářového studia pokud si nevíte rady s webinářem, živým vysíláním nebo potřebujete natočit výukové video, pronajmeme vám naše webinářové studio na Václavském náměstí 1, Praha 1 a to včetně veškerého vybavení jako světla, mikrofony, zelené plátno a také člověka, který vám vše nastaví. Dotovaná cena pronájmu je 995 korun bez DPH za jednu hodinu. Objednávky přijímáme na hello@recruitmentacademy.cz za B, webinář přes webinářový software. Pokud vám nebudou stačit funkcionality live videí, v takovém případě sáhnete po klasickém webinářovém softwaru, kterých je celá řada. Mezi ty nejznámější patří GoToWebinar, WebinarJam, ClickMeeting, EasyWebinar, Crowdcast, Demio, BigMarker, WebinarNinja, On24, Livestorm, BlueJeans. Na webináře můžete využít také například i zmiňovaný Zoom nebo WebEx. Já osobně aktuálně používám ClickMeeting a naše customizované řešení. Každopádně se nedá rozhodně říci, který z nich je nejlepší. Každý má svoje pro i proti. Hrubé rozdělení ale můžeme udělat a to podle následujících faktorů. Cena. Pro určení ceny je potřeba si říci, kolik asi webinářů ročně budeme dělat a kolik maximálně lidí se může jednoho webináře zúčastnit. Mezi nejlevnější webinářové softwary patří například WebinarJam, který lze ale platit pouze ročně, 499 dolarů. Další levný webinář provider je Zoom, bez webinářového addonu, který v některých případech ani nebudete potřebovat, který však můžete platit měsíčně, 14,99 dolarů. Nejdražší řešení je pak například GoToWebinar, Webinar, za který zaplatíte 109 eur nebo dolarů při platbě měsíčně pro webinář doslova 100 ledujících a Bigmarker, který stojí 99 dolarů pro stejný limit účastníků. Seřadil jsem pro vás vybraná řešení od nejlevnějšího po nejdražší pro webináře do 100 uživatelů s měsíční platbou. Webinár, Platba pouze ročně a to 499 dolarů, což vychází na 38,5 eura měsíčně. Crowdcast 45 eur měsíčně. Webinár Ninja 45 eur měsíčně. Zoom s Adonem pro webináře 50,99 eur měsíčně. Clickmeeting 70 eur měsíčně. Easy Webinar 72 eur měsíčně. Demio 91,5 eur měsíčně, limit do 150 uživatelů. Bigmarker 91,5 eura měsíčně. Livestorm 101 euro měsíčně. Go to webinar 109 euro měsíčně. Enemeeting 118 eur měsíčně, limit do 200 uživatelů. Enemeeting pro plán je do roku 2021 zdarma. Blue Jeans 461 euro za jeden webinář pro maximálně 500 uživatelů. Cisco Webex Events a ON24 nejsou v seznamu uvedeny, jelikož nemají veřejný ceník a je potřeba se spojit s prodejním týmem. Pokud bychom srovnávali řešení pro webináře nad 100 účastníků, mohlo by být pořadí jiné. Seřadil jsem pro vás řešení podle ceny pro webináře do 1000 sledujících. Webinar Jam 54 eur měsíčně pouze roční plán. Workcast 108,5 eura měsíčně. Řešení až pro 500 sledujících. Crowdcast 180 eur měsíčně. Demio 216 eur měsíčně. Řešení až pro 500 sledujících. Webinár Ninja 230 eur měsíčně. ClickMeeting 275 eur měsíčně. Any Meeting 275 eur měsíčně. Livestorm 312 eur měsíčně. Zoom s Adonem pro webináře 329,99 eur měsíčně. Big Marker 369 eur měsíčně. Easy Webinar 461 eur měsíčně. Řešení až pro 2000 sledujících. Blue Jeans 461 euro za jeden webinář. Řešení až pro 500 sledujících. Go to Webinar 499 eur měsíčně. Akcemi pro velký počet účastníků se budeme zabývat ještě v kapitole 4 online konference a expa. Na tyto akce se může vyplatit použít například streamingové služby jako Vimeo Live, Facebook Live a tak podobně. Marketingové funkce. Tohle je velmi důležitá otázka, která se váže právě i na motivaci, proč webináře děláte. Některá řešení vám zajistí kompletní podporu webináře od vytvoření prodejní registrační stránky, automatické e-maily a notifikace, platbu, úpravu vzhledu vysílací a registrační stránky a další. Některá řešení toto vůbec nepodporují nebo velmi slabě. To vám nutně nemusí vždy vadit, protože si možná tyhle věci zajišťujete bokem sami, pokud například děláte webináře zdarma pro privátní skupinu lidí, například vaše zaměstnance. A tolik vám nevadí a nezáleží na tom, jak například registrační stránka vypadá. E-maily o konání webináře si rozešlete ručně a pokud je webinář placený, platbu vyřešíte bokem fakturou nebo například přes PayPal, Stripe nebo Revolut. Na webinářový marketing, včetně tvorby registračních stránek, jsou pak také specializovaná řešení od ClickFunnels, Leadpages, GetResponse, umí i samostatné webináře, HubSpot, Lender App nebo Unbounce. Pokud tato řešení nemají e-mailový marketing zabudovaný již v sobě, dají se integrovat se službami na toto specializovanými jako MailChimp, Aweber, ConvertKit, Drip, MailterLite, MailJet a další je potřeba dávat pozor na to, jestli webinářový software podporuje lokální jazyk, pokud to vyžadujete. U webinář Jam se mi stalo, že sice registrační stránky vypadaly výborně, měly odpočítávadlo, anglicky countdown timer, a jiné konverzní vychytávky, ale pokud jste chtěli napsat písmena š, č, ř, ž, tak se zobrazovala velmi nehezky, což celé snažení zhatilo. Možná vysíláte pro skupinu lidí, kde chcete, aby také ovládací prvky webináře byly v lokálním jazyce. Další problém byl například v tom, že systém nepodporoval jinou měnu než americké dolary a eura. Uživatelská přívětivost Uživatelská přívětivost může být lehce subjektivní záležitost. Člověk si zvykne na cokoliv. Každopádně pokud například zvete do webináře remote speakery, kteří s vámi nesedí v jedné místnosti, potřebujete, aby byl proces připojení k webináři co nejvíce přímočarý a přehledný. Některé webinářové softwary jako ClickMeeting nebo WebinarJam jsou plně webové. Jiné jako například GoToWebinar nebo Zoom si můžete instalovat do počítače. To může přinášet určité riziko, že se speaker nebo divák nepřipojí. Na druhou stranu to může znamenat lepší kvalitu a diváckou zkušenost z webináře, například rychlejší odezva. Kvalita přenosu. Některá řešení nemají tak kvalitní globální pokrytí svých služeb z hlediska infrastruktury a může se vám stát, že i když máte výborné internetové připojení, přenos obrazu není zdaleka v HD kvalitě. Pokud vysíláte webinář jako prezentaci, tak rozdíl moc nepoznáte. Pokud děláte rozhovor, může být rozdíl znatelný. Problém pak je i to, že záznam webináře může být stejně nekvalitní jako samostný přenos. Speciální funkce Někdy po webinářovém řešení vyžadujete něco speciálního. Potřebujete například řešení integrovat s vaším CRM. Bigmarker můžete integrovat se známými CRM jako Salesforce nebo HubSpot. Nebo chcete řešení připojit přes Zapier do nějakých dalších aplikací. To umožňuje například GoToWebinar, Webinar, Webinar Jam, Livestorm, Crowdcast nebo on 24. Možná prostě jen chcete ve webináři mít možnost psát na virtuální tabuli nebo dělat průběžná hlasování pro účastníky. Většina řešení také poskytují telefonní číslo, přes které se účastník může do webináře připojit. Číslo je většinou označené jako toll-free, ale pozor, často platí například pouze v USA. Stalo se mi, že na číslo volal účastník mého webináře ze Střední Evropy a reklamoval mi poté, jak je možné, že mu bylo za hovor účtováno přes 100 dolarů. GoToWebinar například umí udělat textovou transkripci záznamu webináře a uloží ho k záznamu na GoToStage, což je vlastně takový YouTube pro webináře z GoToWebinar. Spuštění YouTube videa ve webináři, vytvoření nabídky v podobě například banneru do webináře, nahrání webináře do záznamu, streamování webináře zároveň na YouTube Live nebo Facebook Live a další funkce jsou již celkem běžné u většiny z webinářových softwarů automatizované webináře a webináře na vyžádání. Automatizované a tzv. on-demand webináře, webináře na vyžádání, jsou speciální způsob distribuce webinářů, kdy účastník vidí webinář live jako živý přenos, ale samotné video webináře hraje ze záznamu. Jedná se tedy o způsob, jak vysílat například již jednou nahraný webinář opakovaně dalším lidem. Obecně se toto také nazývá Evergreen webinář. Možná si říkáte, proč prostě neposkytnou záznam webináře, který si může uživatel přehrát, kdy chce. Využívá se zde efektů, že pokud něco vysíláte živě, uživatel nemůže video přerušit a tím pádem se zvyšuje jeho angažovanost a pozornost videu věnovaná. Offline záznam webináře často prostě někde zapadne v e-mailové schránce a již se na něj nikdo nepodívá. Automatizovaný webinář je obecně forma, kdy na registrační stránce uvádíte, že se webinář vysílá například každé úterý a čtvrtek ve 14 hodin. On-demand webinář může uživatel vidět i hned po registraci skoro, jako by si video pouštěl na YouTube. Rozdíl ale v tom, že zpravidla nemůže webinář pozastavit nebo se posouvat ve webináři dopředu, dozadu. U Click Meeting si toto můžete u on-demand webináře nastavit a musí ke spuštění vyplnit registraci. Minimálně jednou z těchto možností podporují následující řešení. EverWebinar, toto řešení patří k WebinarJam, ClickMeeting, GetResponse, BigMarker nebo WebinarNinja. BigMarker dokonce rozlišuje ještě více typů webinářů. Automated webinář, jednorázový webinář, který simuluje živý webinář, včetně toho, že si můžete načasovat otázky a komentáře do četu. Evergreen Webinář, automatizovaný webinář, který se vysílá například každou hodinu on-demand webinář, automatizovaný webinář, který můžete vidět kdykoliv. 24-7 webinář, neautomatizovaný webinář, který má stálý link a tím pádem slouží jako místnost, která pořád vysílá. A dále pak klasický live webinář, summit or series a live stream. Webinářové řešení na míru. Webinářových řešení jsem vyzkoušel sám mnoho. Dříve nebo později mi na každý z nich něco vadilo. Většinu věcí jsme již zmínili. Aktuálně používáme řešení, která využívá následující technologie. YouTube Live, zasazený do námi vytvořené webové stránky s vlastním chatem. Dále pak Wirecast. Dále pak Wirecast Go, aplikace na mobilním telefonu, nebo místo toho hardwarevé řešení Blackmagic Intensity, pokud vysíláme přes zrcadlovku z Magic Lantern na SD kartě. Dále pak Lender app, nebo náš web pro registrační stránku. Lender App je jeden ze způsobů, jak si vytvořit kvalitní registrační stránku, včetně automatických potvrzovacích mailů a tzv. thank you stránky, kde můžete rovnou účastníkovi předat odkaz pro přehrání samotného webináře. Jiný způsob, který používáme je, že se účastník registruje přímo přes náš web, kde máme webinář vypsaný. Varcast je profesionální placený software na streamování, který máme nainstalovaný na samostatný notebook. Do něj napojíme zdroj videa, a to buď mobilní telefon, na kterém je nainstalována aplikace Warcast Go zdarma. Nebo vysíláme z DSLR fotoaparátů, takzvaná zrcadlovka, který je do notebooku se softwarem Warcast napojený přes HDMI přenos, což můžete udělat přes zařízení Blackmagic Intensity. Abyste mohli lépe poledit nastavení obrazu, odstranit takzvané HUD, tak si do zrcadlovky musíte nainstalovat Magic Lantern, Kamery je možné do aplikace Varkast připojit i více a můžete ve webináři přepínat záběry jako v televizi. Zvuk se přenáší z mikrofonu Yeti Blue, který je napojen přímo na notebook s aplikací Varkast. Sdílená plocha počítače speakera webináře se přenáší pomocí softwaru Desktop Presenter. Toto nastavení nám umožňuje vysílat pro neomezený počet účastníků za stejnou cenu. Vysílat i ve Full HD kvalitě, prakticky cokoliv, co YouTube podporuje dělat sofistikované přenosy s více kamerami, zdroje audia a s více sdílenými desktopy. Vysílat případně i ve VR, virtual reality. Do četu si nemusí lidi registrovat a nemusí vlastně žádný účet. Vysílat s efektem naklíčování na zelené, modré plátno, kdy můžete například do pozadí vysílat sdílenou plochu počítače. Dávat například znělku, intro a overlay logo do webináře. Záznam webináře máte automaticky z aplikace Varkás nebo z YouTube. Toto nastavení nám neumožňuje. Vidět online účastníky webináře podle jména, můžeme pouze vidět, když někdo napíše něco do diskuze četu. Vidět seznam lidí, kteří se registrovali, ale na webinář nedorazili. Práce s aplikací Varkaz není úplně pro netechnické lidi a ideálně potřebuje nějakou další osobu, která ho bude obsluhovat, pokud vy sami ve webináři mluvíte. Alternativou může být aplikace StreamYard, kde můžete vysílat i do YouTube a zároveň vysílat se zeleným nebo modrým plátnem. Kvalitní zvuk je lepší než kvalitní obraz. Tento návod dedikuji čistě pro formáty učení orientované na videotechnologie. I když se bavíme o videu, nezapomeňte, že nezávisle na formátu, který jsem popisoval od konzultace přes Zoom, webinář přes Clickwebinar, živé vysílání přes Facebook Live nebo VR video na YouTube, je vždy důležitá kvalita audia. I když se bavíme o videu, paradoxně je možná důležitější kvalita audia než videa protože nekvalitní video s kvalitním zvukem je konzumovatelné a někde se tak i stane například v živých přenosech díky výpadkům spojení, ale kvalitní video s nekvalitním zvukem je většinou nepoužitelné. Proto se naučte používat externí mikrofony, spíše než zabudované mikrofony, co máte v laptopech. Na živá nebo přetočená videa, která točíte sami, můžete jednoduše použít některý z klopových mikrofonů, takzvaných klopáků, jako Rode SmartLow Plus, tento konkrétní funguje pouze s mobilním telefonem, nebo dobře poslouží i standardní sluchátka s mikrofonem od iPhone. Já osobně při nahrávání z mobilního telefonu také používám směrový mikrofon Shure MV88 za 150 dolarů, který se připojuje do Lightning Bolt portu v iPhone. Nedá se použít, pokud chcete mobilní telefon zároveň dobíjet, například při dlouhých live streamech. Mikrofon má svoji mobilní aplikaci s mnoha užitečnými nastaveními, včetně nastavení úhlu pro nahrávání. Pro nejkvalitnější zvuk ve VR videích se používá například Zoom H3VR za zhruba 300 dolarů. Doporučit mohu také například mikrofon Yeti Blue za zhruba 130 dolarů v nejlevnější verzi. Využijete ho nejen pro výuková videa, která točíte sami, ale i v případě, kdy je vás na webináři více, aniž byste museli řešit synchronizaci a propojení z několika klopových mikrofonů. Můžete ovládat směr, ze kterých má mikrofon zvuk nahrávat a také ovládat citlivost. Velký vliv na kvalitu zvuků má také místnost, ze které vysíláte. Pokud se jedná o celkem prázdnou místnost, může vytvářet ozvěnu. Nejlepší je mít k dispozici nahrávací místnost, která má většinou na stěnách nalepený akustický molitán, který zvuk neodrazí, ale absorbuje. Výsledkem je pak nádherně čistý zvuk bez tzv. echa. Kapitola 4. Online konference a EXPA Analogicky firemní online konference Hlavní doporučené technologie: Hey Summit, Workcast, Bigmarker, GoToWebinar a Remo. Aspekty, na které můžete narazit. Kolik lidí mohu na akci očekávat? Budeme na celodenní online summit stačit standardní webinářový software? Online konference se od webinářů liší především ve škále vysílání. Online konference je vlastně série po sobě jdoucích nebo i souběžně jdoucích webinářů. Pokud máte například celodenní konferenci, která se skládá z řekněme osmi různých řečníků, můžete skoro využít jakýkoliv webinářový software. Konference prostě bude jeden dlouhý livestream, kam se postupně budou připojovat prezentátoři. K tomuto si budete pravděpodobně muset koupit některý z dražších plánů, který vám umožní připojit více speakerů, protože zatímco někteří řečníci ještě budou dokončovat přednášku, jiní už se připojí, aby se připravili. Hodně webinářových softwarů také omezuje celkovou délku vysílání a délku záznamu. To je potřeba pohlídat. Pokud byste k přenosu využívali například Facebook Live, ať už jako hlavní vysílací kanál nebo jen jako kopie hlavního kanálu, musíte počítat s tím, že pokud vysíláte přímo z mobilního telefonu, je omezení na délku streamu 4 hodiny. Pokud vysíláte přes desktop nebo přes API, například z webinářového softwaru, tak je limit 8 hodin. Pokud byste ale chtěli více přednáškových treků už je situace složitější, protože nejen, že potřebujete více prezentátorů, ale také více organizátorů, kteří dané přednáškové treky s prezentátory hlídají a nastavují. Další aspekt je marketingová stránka věci. Když už děláte takovouto akci, chcete si obrendovat vzhled a loga přihlašovacích stránek, vysílací místnosti a tak MicMarker například nabízí možnost White Label, kde můžete jejich webinářovou technologii zasadit do svých stránek na svůj doméně. Většina těchto řešení umožňuje návštěvníkovi se dostat do jakéhosi lobby s odkazem na všechny přednášky, aniž by úplně opouštěl webinářové řešení po každé přednášce. Některé z řešení mají dokonce podobu reálné hotelové konference, kde můžete kliknout na dveře s názvem aktuální přednášky. A když se díváte na přednášku, tak to simuluje místnost plnou lidí a prezentaci vidíte na plátně. Nedávno jsem se zúčastnil jako speaker několika denní akce Talent Pro Digital Days. Technicky byla akce zajištěna přes GoToWebinar, který je znáte ze sekce o webinářích jako jedno z dražších řešení. Používaná řešení pro online konference, anglicky často označovány jako Virtual summit a Virtual Expo, zahrnují například Hey Summit, který v nejvyšším plánu za 249 dolarů zahrnuje až 20 tisíc účastníků. Workcast pak až 50 tisíc účastníků. To je už mega online akce. Hey Summit jde navíc integrovat právě s webinářovým softwarem Bigmarker a Zoom. Hey Summit si můžete tedy představit jako ještě jednu vrstvu nad webinářovým softwarem, která zajišťuje business logiku nad jedním samotným webinářem. Rozvrh přednášek, lektory, místnosti pro networking a tak podobně. Zaintegrovaný webinářový software jako BigMarker pak už zajišťuje technickou realizaci jedné konkrétní přednášky. HexaFair, MeetYou, WorkCast a InXpo jsou pak monstrózní konferenční a expo softwary v online světě, které dělají třeba virtuální stránky sponzorů. Dalšími službami pro tento účel jsou například Virtual summits a Remo. Kapitola 5. Mikroučení a on-the-job vzdělávání. Analogicky interní firmní školící programy a akademie. Hlavní doporučené technologie Teachable, Udemy, LinkedIn Learning, Camtasia, Loom a Moodle. Aspekty, na které můžete narazit. Budu školení prodávat nebo se jedná o interní firmní školení? Jak si systém účtuje za provoz? Lze zaintegrovat školu, akademii, školení na vlastní doménu? Mikroučení, anglicky Michael Learning, je z pravidla předem nahrané školení, které se skládá z malých videí o délce od jedné minuty do několika desítek minut. Celé školení pak může mít i několik hodin nebo desítek hodin. Výhoda je však v tom, že účastníci školení konzumují po malých částech. Chvíle na cestě do práce, chvíli po obědě v práci, chvíli před spaním a tak podobně. Nenarušuje to tedy jejich denní program, jako by tomu bylo, kdyby šli například na celodenní školení. Proto se to nazývá také on the job nebo embedded vzdělávání. Člověk se učí vlastně stále za pochodu a dedikuje učení různé volné chvíle, aniž by vyloženě přerušoval pracovní činnost. Tyto tzv. MOOC, Massive Open Online Course, platformy, můžeme v zásadě rozdělit na veřejné a privátní. Mezi hlavní veřejné platformy tohoto typu patří například Udemy, LinkedIn Learning, Coursera, Masterclass, Khan Academy, Code Academy, Pluralsight, Udacity, Skillshare, iHasco, SoloLearn. V České republice pak známe například Kurzy pro radost, Learn to Code, Videolektor nebo Vim víc. Všechny tyto služby slouží jako veřejná tržiště s online, většinou předem nahranými videokurzy. Ne však všechny z těchto systémů vám dovolí si svůj kurz jen tak nahrát. Například LinkedIn Learning si své lektory vybírá, Moje nejoblíbenější a dnes asi nejpoužívanější služba je Udemy. Můžete si zde vytvořit, kolik kurzů chcete. Hlavní charakteristika těchto systémů je logické členění kurzu na kapitoly, které obsahují určitý počet výukových videí, včetně dalších výstupů jako handouty, prezentace, audio záznamy a tak podobně. Samozřejmostí je možnost přidat testy. Výhoda Udemy je široké marketingové pokrytí a uživatelská přívětivost. Nevýhodou může být to, že cena jednoho kurzu může být maximálně 200 dolarů. To vám na různé high-end kurzy nemusí stačit. Pak musíte kurz rozdělit do menších logických částí a mít tak kurz na pokračování. Judemi si bere poplatek 50% z ceny kurzu. Pokud však nechcete používat takovéto veřejné tržiště a zdávat se 50% svých výdělků, můžete použít službu, která se vlastně chová jako Judemi, ale vytvoříte si zde vlastní kurz nebo portfolio kurzů. Mohli bychom to zařadit do kategorie LMS, Learning Management System a LXP, Learning Experience Platform. Zástupci těchto privátních služeb na tvorbu předem nahraných video online kurzů jsou například Teachable, Thinkific, Teachery, Skilljar, Braincert, Lessonly, Pathright, Academy of Mine, Zippy Courses. Mým nejoblíbenějším systémem tohoto typu je Teachable, na kterém stavím moje předem nahrané online kurzy. Je velmi přehledný a obsahuje všechny funkcionality, které potřebujete, včetně možnosti vytvářet partnerské, tzv. affiliate odkazy, slevové kupóny, můžete si plně přizpůsobit registrační stránku na své doméně a tak podobně. Tímto systémem tedy můžete vytvářet kurzy například pro vaše zaměstnance a můžete v reportech sledovat, jaké množství kterého obsahu kdo viděl nebo můžete vytvářet kurzy na prodej. To vše o 29 dolarů měsíčně plus 5% z každého prodeje. BrainCert pak nabízí i virtuální učebnu a platformu na testování a certifikování. Mezi tradiční LMS pro společnosti pak patří systémy jako Moodle, Cornerstone, Talent LMS, Talent Cards, eFront, Dosebo a další. Některé z nich jsou open source nástroje, které si můžete nainstalovat na vlastní servery a nemusíte využívat službu v cloudu. Dále jsou pak LMS speciálně určené pro výuku na základních a středních školách, School Management Software, jako například EduHappy. Trendem jsou nové generace těchto systémů zařazené do kategorie LXP, Learning Experience Platform, které dokáží nabídnout každému studentovi personifikovanou studijní cestu, formu, kombinovat obsah z více zdrojů a sledovat reálný dopad tréninku na pracovní výkonnost. Zástupcem takovéto platformy je například Valamis a Housepace. Trochu jiná služba s předem nahranými kurzy je služba Creative Life. Online kurzy na Creative Life nejsou nutně v režimu mikroučení, ale jedná se o delší přednášky. Způsob natočení kurzu je ale takový, že lektor mluví ke skupině účastníků, kteří jsou na kurzu fyzicky a celé toto školení se natáčí z několika kamer ve vysoké kvalitě a ještě máte záběr na prezentaci lektora. Celý online workshop je tak velmi přirozený. V některých kurzech jsou dokonce komentátoři, kteří školení komentují mezi jednotlivými přednáškami. Podobný zážitek nabízí služba IT pro TV, která se zaměřuje na výuku IT dovedností. Samozřejmě na vytvoření předem natočeného kurzu můžete použít i YouTube, Vimeo nebo případně videa ve Facebooku. Na YouTube můžete například vytvořit playlist, který dá vašemu kurzu strukturu. Pro natočení vlastního mikroučení, on-the-job školení nebo prostě předem nahraného videotréningu můžete použít mnoho nástrojů, které jsme tu i zmínili. Je otázka, jak chcete, aby váš kurz vypadal. Budete na videu pouze vy a nepotřebujete ukazovat nic na desktopu? Nebo naopak ideálně potřebujete, aby bylo vidět vás, prezentaci a ještě bude někdo další ukazovat něco na webu? Chcete použít klíčování na zeleném plátně? A tak dále. Šikovný nástroj, který můžete využít, je kleboard a také plugin Loom. Oba nástroje jsou pluginy do Google Chrome, kterými můžete okamžitě začít nahrávat vaši plochu, včetně záznamu webkamery, případně externí kamery, v polohovatelné ploše ve tvaru kruhu. Podobné nástroje pro nahrávání plochy počítače zahrnují například Camtasia, ScreenFlick, Filmora, ScreenFlow, Snagit, SmartPixel, FreeCam a další. Kapitola 6 Školení ve virtuální a rozšířené realitě. Analogicky firmní meeting ve virtuální realitě. Firmní konference ve virtuální realitě. Hlavní doporučené technologie YouTube, Vimeo, Facebook, VUZE Plus, 363D VR, Xiaomi Mi Sphere Camera, HoloLens a Yeti Blue. Aspekty, na které můžete narazit. Jak kvalitní potřebujete dělat VR videa, O virtuální realitě, anglicky Virtual Reality, VR, jste již pravděpodobně slyšeli. Méně z vás asi slyšelo o takzvané rozšířené realitě, anglicky Augmented Reality, AR. Ještě méně z vás pravděpodobně slyšelo o takzvané smíšené realitě, anglicky Mixed Reality, MR. Tyto technologie si pomalu nachází své místo právě ve virtuálním vzdělávání. Pojďme se na jednotlivé možnosti podívat. Virtuální realita, VR. Virtuální realita může mít více podob, ale můžeme ji říct, že je standardem, protože ji podporují hlavní hráči jako YouTube, Vimeo nebo Facebook. Můžete například virtuálním účastníkům běžného školení ve školící místnosti zprostředkovat pohled, jako by sami na školení byli. V tomto případě vlastně účastníci v žádné umělé virtuální realitě nejsou, ale využíváte formátu virtuální reality, to je 360 stupňového videa, kdy se účastník může ve videu otáčet a není limitován pouze na záběr běžné kamery. Můžete sledovat řečníka nebo se dívat na reakce lidí, podobně jako byste tam skutečně byli. K tomuto vám dnes stačí běžná kamera na virtuální realitu, kde ty nejlevnější začínají na 50 dolarů. Střední cesta může být například Xiaomi Mi Sphere kamera za zhruba 300 dolarů, Insta 360 One X za 400 dolarů nebo GoPro Max za 580 dolarů a mnoho dalších. Horní hranice není omezena a naleznete spoustu prémiových produktů za 1000 dolarů, které mají vyšší rozlišení a lepší kvalitu obrazu díky více objektivům. U nás například používáme kameru Vuze Plus 360 3D VR za zhruba 750 dolarů. Označení 3D vám říká, že má kamera pro každý směr více objektivů a vytváří tak reálnější 3D efekt, podobně jako lidské tělo má dvě oči. Zkuste si jedno oko zakrýt, jak se vám bude dívat. Vše bude ploší a budete ztrácet perspektivu. Nevýhoda 3D nahrávání je, že musíte ideálně řešit tzv. stitching obrazů z různých objektivů. Na YouTube poznáte video ve virtuální realitě s 3D efektem podle drobného označení 3D. Ve výpisu hledání YouTube pak najdete označení 360 stupňů a také značku 3D. Ani živé vysílání ve virtuální realitě už dnes není nic výjimečného. Můžete zprostředkovat školení ve formátu 360 stupňového videa přímo do YouTube, Facebooku nebo jakéhokoliv dalšího RTMP zdroje, jak jsme si popisovali v kapitole o živých vysíláních. Stačí, když to VR kamera a její software podporuje. Buze Plus nebo kamery Insta360 to například umí do všech třech zmíněných kanálů. Již jsem zmínil, že není problém takové video nahrát na jednu z platform jako YouTube, Vimeo nebo Facebook a zprostředkovat ho divákovi. Ten se na video může dívat buď na desktopu nebo mobilním telefonu. Pokud se jedná o 360 stupňové video s 3D efektem na YouTube, lze si na mobilu pomocí ikonky VR brýlí nastavit mod, kdy se rozdělí obraz na dvě části. Tento mod se používá pro vysílání z VR brýlí a headsetů. Na desktopu si můžete místo rozdělení obrazů nastavit tzv. anaglyf, který znáte například z 3D kin, které sledujete speciálními brýlemi. Bez brýlí se obraz zdá rozmazaný. U mobilního telefonu se 360 stupňové 3D video dá prohlédnout například skládacími brýlemi, které se připnou přímo na mobilní telefon. Pro nejlepší možný zážitek je možné tato videa konzumovat z tzv. VR headsetů nebo brýlí na virtuální realitu. Opět lze pořídit různé podle kvality, od papírových nebo plastových VR brýlí, začínající na ceně půl dolarů, které fungují na bázi toho, že do nich zasunete svůj mobilní telefon. Další řadou jsou brýle v řádu stovek dolarů, které mají již procesor zabudovaný v sobě. Známé jsou například Oculus Go a Oculus Rift od Facebooku, Valve Index, HTC Vive nebo Windows Mixed Reality. Dále jsou pak VR brýle za tisíce dolarů, které mají již tak vysoké rozlišení, že je používají na simulátorech stíhajících letounů a tak podobně. Zatím jsme popsali VR spíše jako využití 360-stupňového videa v reálném světě. VR může ale nabídnout ještě jinou vzdělávací zkušenost, a to skutečně ve světě virtuálním, které by jen těžce šlo simulovat v tréninkové místnosti. Lektor a žáci se mohou setkat ve virtuálním prostředí, každý připojený, klidně z druhé strany země koule. Lektor může žákovi demonstrovat například údržbu složitých strojů, bezpečnost práce nebo simulovat výuku v prostředí nemocnice. Vše v reálném čase. Touto technologií se zabývá například společnost Immers. Nebo lze udělat předem natočené VR školení, kterým například musí projít každý nový zaměstnanec. Augmented Reality. AR. Rozšířená realita, takzvaně AR, je technologie, která kombinuje uměle vytvořené objekty aplikované v reálném světě. Například Pokémon Go byla triviální aplikace AR, kde jste mohli mobilním telefonem sledovat okolní svět, ale v některých místech jste v záběru viděli virtuální objekt, v tomto případě Pokémona. Hezkým příkladem AR je také hra Table Zombie, kdy svým mobilním telefonem namíříte na papír s vyčištěnou předlohou, která je aplikací rozpoznána a zobrazí na ní model města, kde na sebe útočí zombies a policisté. Můžete se přirozeně přibližovat a odelovat a pokud papírem otáčíte, otáčí se i město, ale za hranicí papíru vidíte již reálný svět, předměty reálně položené na stole, vaše ruce a tak podobně. Podobným příkladem, který je již lépe využitelný ve vzdělávání, je například aplikace Living Pictures, kterou můžete použít pro rozpohybování jakéhokoliv obrázku, který použijete jako vzor, který dokáže aplikace rozpoznat a přehrát nad ním video. Dále pak například Sketch AR, která vás může naučit kreslit tak, že v mobilním telefonu vidíte nákres kresby, kterou obtahujete na čistém papíru. Google Translate je vlastně také AR technologie, která vám v reálném čase přeloží jakýkoliv text pouze namířením telefonu. Filty v Instagram Stories a Facebook Stories jsou také ukázkou AR. Mnohem lepší uživatelské přívětivosti pak dosáhnete tím, když použijete nějaké AR brýle. Nejsou však ještě tak dostupné jako v případě VR, virtuální reality. Nejznámější jsou asi brýle HoloLens od Microsoftu. Google a další společnosti pracují na brýlích Magic Leap. Dále pak například Vuzix Blade. Pokud si pamatujete již zavřený projekt Google Glass, tak ti nám slibovali, že v brýlích nejen uvidíte reálný svět, ale zároveň třeba to, že vám přišel e-mail, čas, navigaci nebo rozpoznání objektů. Pokud máte v autě tzv. heads up display, jedná se také o rozšířenou realitu, která využívá tzv. Peppers Ghost efektu, aby vám v prostoru před vámi holograficky zobrazil aktuální rychlost a navigaci. Tohoto efektu využívají brýle Ryzen za 15 a 30 eur, kterými si můžete v prostoru zobrazit holografické 3D předměty, otáčet je nebo obcházet. Podobně jako ve hře Table Zombies se předměty zobrazí nad předtištěném vzoru, který Horizon dokáže rozpoznat. AR si tedy můžete představit jako holografické 3D objekty v prostoru. Představte si školení, kde sedíte s dalšími lidmi kolem stolu, máte na sobě zařízení podporující AR a v prostoru rozebíráte, pohybujete a manipulujete s holograficky vypadajícím objektem, který vytváří dojem, že leží na reálném stole, u kterého sedíte. Navíc to může změnit to, jak dnes používáme displeje. Díky AR budeme vytvářet efekt, kdy příkazy navigace budou vypadat, jako by byly napsány přímo na asfaltu. Informace o nové SMS a samotnou SMS uvidíte rovnou v brýlích. A pokud si budete chtít pustit video, virtuální plátno si můžete vytvořit kdekoliv v prostoru. Smíšená realita, Mixed Reality, MR. Pak může být například video, kde vidíme člověka, který je připojen ve virtuální realitě, ale zároveň ho natáčí kamera na zeleném plátně. Takže vidíte, co ve virtuální realitě přímo dělá. Headset removal technologie pak dokáže takové lidi ve smíšené realitě zobrazovat se svým reálným obličejem a ne s headsetem na hlavě. Pokud bychom se bavili celkově o virtuálním vzdělávání nebo prostě digitálním vzdělávání, musel bych do tohoto návodu zařadit ještě audio vzdělávání jako audioknihy a podcasty a také textové informace, včetně klasických knih a e-knih. Formát audia a textu je částečně pokrytý kapitolou 5 Michael Learning a On the Job vzdělávání, kde lze doručovat studentům tyto formáty společně s videem. Audioknihy a podcasty jsou však formáty pro audio přímo určené, po publikování knihy People as Merchandise jsem autorem a vytvořil jsem ji a vydal bez nakladatele a také po nastartování úspěšného podcastu na lidské zdroje se s dovolením budu těmito formáty podrobně zabývat v některé z dalších knih nebo článků. Outro Tato kniha měla být především praktickým návodem na technologie, které můžete použít prakticky okamžitě, ať už jste startup podnikatel v malém nebo středním podnikání, learning a development Manager nebo prostě jedinec, který se chce realizovat skrze současné videotechnologie ve vzdělávání a komunikaci. Kdybychom šli do hloubky problematiky firmního vzdělávání, mohl bych vás zahltit termíny, z nich ne všechny jsme zmiňovali. LXP – Learning Experience Platform, LMS – Learning Management System, LSS – Learning System Suits, LRS – Learning Record Store, DXP – Digital Experience Platform, NGLE, Next Gen Learning Environment, IKD, Intelligence Knowledge Discovery, MOOC, Massive Open Online Courses, HCM, Human Capital Management, TMS, Talent Management System. Nejsou to technologie, které by se objevily právě teď. Některé jsou tady více než 10 let. Jedná se však o komplexní platformy nebo dokonce prostředí, která spojují více platform. A samozřejmě se nejedná zdaleka pouze o videoplatformy, i když video i ve firmním vzdělávání převažuje. Navíc je velmi obtížné tyto platformy implementovat, aby společnosti skutečně přinesly to, co mají. Jaké jsou trendy v této oblasti, kterých se snaží společnosti docílit? Personalizace školení. Nejedná se pouze o personalizaci obsahu pro konkrétního pracovníka, ale také formy školení. Většina současných firmí školení jsou prostě katalogy kurzů s minimální personifikací s ohledem na dosavatní znalosti a zkušenosti studenta, jeho její silné stránky a tak podobně. Za použití umělé inteligence, kde na základě analýzy mnoha datapointů o studentovi, typické chování, výkonnost, zkušenosti, analýza talentů a podobně, lze automatizovaně vytvořit individuální studijní plán. Když si zapneme Netflix, také máme každý jiné doporučené filmy a seriály. Podrobné adaptabilní analytiky. Díky LRS, Learning Record Data, dokážete trackovat, jak dobře studenti obsah konzumují, na jakých zařízeních školení podstupují a mnoho dalších datapointů, které můžete použít k tomu, abyste školení upravili pro potřeby daného jedince nebo skupiny. Musíte brát v potaz, že se tato data berou i z více různých platform. Takovými standardy v této oblasti jsou XAPI, SCORM, AICC a CMI5 kombinování různých formátů učení. Představte si systém, kde se kombinují všechny formy učení, které jsou v této knize a k tomu ještě mnoho dalších jako tzv. blended learning, kombinace online a offline školení, gamifikace a další. Uživatelská přívětivost learning systému aby pracovníci a jednotlivci školení používali a rádi se k němu vraceli, musí být uživatelská přívětivost srovnatelná například s tou na Netflixu nebo HBO GO. I když je svět ochromen koronavirovou krizí, společnost Learning získala investici 3,5 milionů amerických dolarů. Tato společnost chce využít některých z těchto elementů a pomoci společnostem přeškolit nebo upskillovat zaměstnance, aby zabránili jejich propuštění. Jestli nám v této době něco pomůže, budou to naše nekompromisní dovednosti a dovednosti našich zaměstnanců. Kam jít dál po dočtení této knihy? Budování vašeho osobního brandu. Praktické školení o osobním marketingu, které vede autor této knihy Jose Kadlec a bývalý šéf Microsoft European Melfight, má s tématem probíraném v knize jistou paralelu. Možná se sám lektor, který se snaží v prostředí virtuálních školení prosadit. Pak je tento kurz pro vás mazgou záležitostí. Recruitment Academy Autor této knihy, Jose Kadlec, je zakladatelem a CEO organizace Recruitment Academy, která nabízí řadu odborných kurzů i kurzů individuálního rozvoje. Proč se ale vyplatí sledovat tuto organizaci je i to, že razí metody nových forem vzdělávání, včetně všech formátů popisovaných v této knize. Může vám také nabídnout možnost pro nájmu webinářového studia a konzultace v oblasti virtuálního vzdělávání. Autor knihy Jose Kadlec Joseho mise je měnit rigidní obory pomocí technologií a analytických přístupů. Proto jestli vás zajímá nejen oblast vzdělávání, ale celkově i nových technologií, umělé inteligence, automatizace, online marketingu a moderního rekrutmentu, pak neprohloubíte, když budete sledovat jeho Instagram, Facebook, LinkedIn nebo web josekadlec.com. Jose Kadlec je absolventem fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské na ČVUT a svoji kariéru započal jako softwarový inženýr a odborník na IT bezpečnost. Jeho misí je měnit rigidní odvětví pomocí nových technologií a analytických postupů. To se mu v oblasti rekrutmentů pravděpodobně povedlo. Po několika leté zkušenosti rekrutera na volné noze, který jako jeden z prvních začal pro nábor zaměstnanců využívat například sociální sít LinkedIn, se stal i prvním oficiálně LinkedInem certifikovaným profesionálem ve střední a východní Evropě. Pokračovalo to vydáním globální knihy People's Merchandise, doporučené řediteli a manažery společností jako Google, IBM, Berkeley, Hewlett Packard, AVG, T-Mobile a také například bestselling autorem Davidem Perry či americkou investorkou Barbarou Corcoran z americké TV show The Shark Tank. Na základě této knihy se dostal do povědomí cílové skupiny lidí kolem HR, rekrutmentů a employee brandingu a seznámil se také díky tomu s Milanem Novákem, se kterým začal nové podnikání v této oblasti. Později se k ním připojil ještě Blake Whitman a Zdeněk Bayer a po pěti letech za pomocí více než 140 pracovníků a devíti poboček v České republice, Slovensku a Polsku se podařilo vybudovat holding Good Call, Recruitment Academy a Datacruit, který se stal dominantním recruitment subjektem na trhu s obratem kolem 150 milionů českých korun. Společnost se také dostala na žebříček FT1000 jako 415. nejrychleji rostoucí společnost v Evropě podle Financial Times. V tomto holdingu věduje hodně času právě vzdělávací divizi a testuje různé způsoby školení zaměstnanců nebo individuálních lidí. Sám odškolil a odpřednášel tisíce hodin a stal se vyhledávaným odborníkem pro společnosti jako ExxonMobil, Foxconn, Coca-Cola, Siemens, Nestlé, Red Bull, Raiffeisen Bank, Lenovo, Four Seasons a další, se kterými konzultuje moderní metody náboru a využití nových technologií a umělé inteligence v této oblasti. To, co se mu podařilo v oblasti rekrutmentů, se teď snaží docílit v oblasti firmního a individuálního vzdělávání. Digitalizace, sociální sítě, nové videoformáty, virtuální a rozšířená realita, strojové učení a umělá inteligence jsou příklady nástrojů, které se pro revoluci na tomto poli snaží použít. Sledujte o sociální sítě LinkedIn, Instagram, Facebook, Twitter, ať jste v obraze, nebo mu napište na josef.kadlec.gmail.com.